Jak to asi vypadá venku? Ježiš, vypněte to! OK, to bylo velmi nepříjemný. Denní světlo fakt bolí, jo, nikdo z nás by ho neměl vidět. A přesně z toho důvodu bude dnešní gameplay autentický, protože budeme upír. Jak to ani vypadám takhle, s tím musíme něco udělat. Tak, tohle vypadá skvěle. Pojmenujeme se Vupír. Paráda. Kámo, jako neříkejte mi, že kdybyste tohle viděli v noci, takže se No víte co? Aktuálně spinkáme v posteli, v té nejpohodlnější. A OK, pojďme vstát, jo. Máme tady hromadu práce, co udělat, hromadu kořisti, kterou pokořit. Tohle je hra V Rising a je to docela zajímavý koncept. Tak pojďme se jít dolů. Má to takovou Diablo grafiku, ale je to reálně něco úplně jiného než Diablo. Ačkoliv tady máte jako podobný combat systém. Příběhově je to zasazený v tom, že upíři kdysi ovládali svět, ale lidi začali být nějaký fucking najetý, jo, začali brát steroidy a upíry zatlačili, většinu z nich vyvraždili. A tak jste jeden z posledních a vaším cílem je přivést upíry zpátky jako tu nejlepší mocnost světa. Tady máme tady kostlivce. Jasně, pokusil jsem se z něj právě vysát krev, to je jako velmi geniální z mojí strany, ale můžeme posílat takovýhle shadow bolty. Nicméně myslím, že tuhle krysu bychom mohli. Jo, počkej, my můžeme takhle. Prostě můžeme sežrat. Cokoliv se živýho a má to v sobě krev, tak vy to můžete prostě jednoduše sebrat. Vysát z toho krev prostě jak kapry sonbrčkem. Tak dostali jsme recept na kraftění kamenného meče. Tak ale můžeme tady vykraftit z 16 kostí. Poggers. A vypadá to, že máme navštěvu. Ej, dej si voraz, kámo. Jakože jak je tam ten meč. No, docela dobře dává, znatelně lepší. Jo, a tu krysu jsem sežral až teď, to vypadá. Já jsem si ji totiž schoval na později, jsem si vzal tu go takzvaně. Tak, OK, teď tady máme víc nepřátel, takže musíme být opatrný, ale můžeme jim takhle přijít ze zádu. Je dobrý, že v podstatě se můžete většině damageů vyhnout, aspoň dokud jsou ty nepřátelé takhle pomalí. Jop, a máte speciální abilitku, že když na vás někdo útočí, tak to můžete vykantrovat. Nádhera. Všichni ví, že upíři milují prstinky, takže se jenom vytvoříme a máme z něj 5. Síly kouzel. Ještě vezmeme celý equip. Dobře, tak jenom hrudník, protože na zbytek nemáme materiály, ale z té krysy potom můžeme udělat nějakou chálku pořádnou. Tak tebe si takhle s dovolením vezmu. Ty kokos, vy tady můžete rozbíjet ploty. OK, a když mlátíte do kytek, tak z nich získáváte materiály, šutry. OK, to jsem. Kámo, vy tady můžete rozmlátit skoro všechno, to je geniální. Jo, tamhle na mě útočí týpek, tak se takhle nabijeme. Upřímně, už teďko mě to baví víc než Diablo 4, ale hej, nechce to s tím zase úplně srovnat. Jo, pojď střílej. To je geniální, se tady můžete promlátit úplně všim, vzít si z toho materiály, náhrobky zničit, zničit šutry. Kámo, v podstatě Fortnite. Tak uděláme jeden chálec z krysy. Tak sežereme to. Jam. Tak potřebujeme sehnat kůži někde. Nevím, kde bychom úplně vzali. Je tady nějaký next level nepřátel. Bohužel moc nevydrželi. Kámo, vy tady můžete těžit stromy. Počkej, můžu to dělat do nekonečna nebo eventuálně spadnou. Musíme se tady nejdřív zbavit tady maníka, který si chce bavit. Yes, eventuálně spadnou. Wow. Jo, nebojte, proto všechno budeme mít časem využití, jo. OK, tohle je evidentně mapa světa, tak začneme tady třeba. OK, našel jsem nějakou bránu, od který se můžeme teleportovat, ale kam? Nemůžeš to použít zatím, co neseš určitý věci. Kámo, já mám něco ilegálního u sebe, co se děje? Jsou to krysy? Aha, tohle ten ametist. O, kámo, tady je vlk. OK, sice má level 10, ale věřím tomu, že ho zvládneme i tak zničit. Nice. A konečně máme kůži, na to jsem čekal. A jelen, bude se mnou jelen bojovat? Jasně, že nebude. To pusí. Tak super, máme hotový celý quest. Odemkli jsme sekeru a máme skopat stromy. OK. Teda, ty jsou asi zasekaný, že? Prvně se tady vypořádáme s tímhle. Kamo, přestaň. Zautoč. Kamo, on si počkal do slova než... Parchante. OK, ne, outsmartnul mě, nemůžu říct nic. A mimochodem, tady to je... Vy máte vlastně dvě věci. Máte životy, který vám ubírají, když bojujete a... Oh, kámo, počkej, je to problém, že se tady objevuje slunko? Jsem ve stínu, jsem v pohodě? Oh, ne, kámo. Vypadá to, že jsem v klidu, myslím. Počkej, tady se mi to přestává líbit. Umírám? Nebo jsem ve stínu, kámo? Já trošku panikařím. Já potřebuji skopat pár stromů, snad to tady ve stínu můžeme zvládnout. Dobrý, stromy byly zničeny. Ačkej, co se stane, když půjdu sem vyloženě do slunka? Bude to bolet? Jo, rozhodně to bolí. Takže asi nějakou jsem jako ty upíři z... Počkej, co se mi děje? OK, ne, tohle nevypadá zdravě. Já mám pocit, že by mě to ukončilo instantně. Máte tady dokonce skill, že někomu můžete nabídnout svoji tepnu a on si z ní může nakrmit, protože tato hra je z velké části multiplayerová. A nebo naopak se na někom asi nakrmíte? Nevím, není tady napsaný úplně jako vysvětlení. Každopádně jsme dostali za úkol rozebrat nějaký šutry a... Jo, počkej, co jsem tady viděl, dobrý. Protože tohle jsou šutry. Musíme se prostě pohybovat ve stínu, to dává smysl, to je v pohodě. Kámo, jo, konečně jsem ho mohl sežrat. Yes, 10 esence. Takže když dostanete nějaký
stvoření, který v sobě má krev na nízký životy, tak ho můžete vysat. Nice. Okay, tady opatrně přejdeme silnici. Rozlídli jsme se nalevo napravo. Tak, 3 šutry zničený, co mě čeká dál. Ok, máme začít stavět. Já si nejsem jistý, kde bychom měli udělat jádro našeho hradu. My se ho asi můžeme postavit kdekoliv. Takže bychom asi měli trošku objevovat, než najdeme něco vhodného, že? Tady je ten teleport, který jsem pořád nepřišel, kam směřuje. Jako tenhle les je pohádkový, nebudu lhát, jo, mně se fakt líbí, ale. Okay, víte co, já ten ametyst zahodím, už tak seženeme časem novej. Já si chci podívat, kam tohle to směřuje. Jo, aha, někam dál, pokud budu mít něco objeveného. Jasně, teďko zatím nikam. Tak si ten ametyst můžeme vzít zpátky. No a já jdu zkusit najít dobrý místo pro bejvák. Ok, no tady to není bezpečný. Dobrý. Co jsem to tady našel, bro? Akorát já nevím, mě podle mě bude zabíjet slunko. A tak level 2 low, našel nějaký vzácný materiál. Mně se to líbí tamhle nahoře, kámo, můžu se tam nějak dostat? Ne, nemůžu, my můžeme skákat dolů, ale pochopitelně ne nahoru. Tady nějaká vzácná kytka, pořád nízký level, kurňa. A konečně začíná noc, parádička, tak to mi docela zlepšilo náladu. Ale stále jsem ještě nenašel vhodný místo pro náš bejvák. Opět tě sežereme. Můj oblíbený vlčí kaprysan, let's go. Jo, a hele, čím víc vy se takhle nakrmíte tou krví, tak tím získáváte staty, jo. Čím větší, čím víc krve máte, takže teďko získávám movement speed, pak můžete získat damage reduction, odolnost proti slunci a tak podobně, kámo, tohle je, to je dobrý, co mi líbí. Ale kam vede tohle, kámo, to se mi začíná docela líbit, tohle vypadá jako místo, kde bych se možná chtěl zabydlet. Tady to vypadá soukromně, nejsou tady žádný kostlivci, OK, tady chci bydlet, kámo. Je tady dokonce nějaký věci, které budeme moc časem vytěžit. Co je tohle? Můžeme se to zbavit? Já to tady nechci. OK, je tady vlk. Dobře, dobrý, kámo, to nějak vymyslíme, pojď. My se tady spolu skromníme. Takhle vysajeme. A naše krev je zase o něco lepší, takže se pohybujeme ještě trochu rychleji. Co pojď, kam to vede, když bychom šli tady po mostě? Jo, tady je těch vlků trochu moc, ne, na to kašlu. Tak, tady postavíme teda jádro. Nice. Jo, ale vyžaduje to víc krve. Co to znamená? Vlož krvavou esenci. OK, tady už se to konzumuje a teďko, to je jak v Rastu, kámo, teďko je to zabezpečený na 2 hodiny. A co nás čeká dál? Jo, hele, když se vezme, z té krvavý esence se tady vedeně staví, takže já si tady nějakou vezmu a jdeme postavit podlahu, blokováno prostředím. OK, tak to jsem asi nevychytal úplně nejlíp tady, že? Můžeme to zbourat? Oh, my to můžeme celý zbourat, let's go. Takže teďko můžeme stavět kamenný podlahy, nice. Potřebujeme víc krve, co žádám, že prošetření času můžeme teďko pořešit tak, že si ji prostě vezmeme ze základu a postavíme ještě jednu podlohu. Třeba tady. Tak, vysajeme dalšího vlka. Dostávám vůbec ty krvavý esence, když ho takhle jako slurpnu plus 6. Jo, nice, dostávám. Tak a hele, pojďme začít stavět teda palisády, jo. Ať si tady z tohohle uděláme, počkej. Děláme tady palisádu, tady. Víte co, já to prvně docelý zbourat tady okolo. Srdce. Pojď. Yes, nice. Další kreaturu. Tak, tady uděláme třetí palisádu. Můžeme, jo, hele, tady uděláme vchod a do ní můžeme dát dveře. Krásný. Tak, teďko si tady můžeme postavit naší první rakev. Počkej, jak se tím rotuje se to takhle. Dáme jí takhle vzorně. Můžeme jí dát k tomu centru, nemůžeme. Až takhle. Nice. A tohle je rozprašovač, který nám bude blokovat slunce. Já prvně tady postavím ještě takhle pár základů. Počkej, musím se bavit ještě toho stromu a pak si postavíme fucking rozprašovač, kámo. Já doufám, oni ty stromy asi rostou zpátky, ale myslím si, že jakmile tady postavíme podlahu, tak už nebudou. Tak, stěna. Stěna, ono je to docela drahý, kámo, mě už ušly materiály, no dobrý, počkej, můžeme teďko postavit, doufám, pořád tu palisádu, nice, to stojí jenom šutry, teda palisádu, pardon, ten rozprašovač, takhle si ho tady dáme a když do něj doplníme kosti, kterých máme 379, jo, jedna kost vypadá, že vydrží minutu, můžete to vypnout nebo zapnout, tak tady máte takovejhle krásný čilíček u sebe doma, když je by the way den, tak tady můžete se přespat až do noci, ale teďka máme ještě 2 hodiny přes den, takže já bych se asi vydal nafarmit nějakou krev, nějaký šutry a tak podobně. Hele, tady máme zrovna jelínka, pojď se, no to je srnka teda, no, není to ruda. O, ne, mohl vysát, už máme 6%, kámo, potřebuji víc kvalitní krve. Přijímám donate, jo, mimochodem, kdybyste mi chtěli udělat radost, tak to vždycky beru. Krvavá růže jsem právě získal, jasně, s tím se kraftí potáky. Je to poměrně komplexní hra, ale strašně intuitivní, to se mi na tom líbí. Teď jako by to zní, jakože to říkám, že bych tu hru už někdy hrál, nebo o tom něco vím, ne, nevím, vůbec.
vůbec, jako hraju to poprvé, ale prostě hodnotím to tak, jak mi to jde zrovna pod ruku. Kolik jsme nabrali esence? 13, dobrý, to nám bude stačit na podlahy, takže já už jdu jenom dofarmit zbylý věci, tyhle, takhle vypadá naše base, když do ní přicházíme, ok, to je docela tragický. Já se zase bojím, já bych měl sekat ty stromy dál od mýho baráku, jo, protože když je vysekáme přímo u toho našeho baráku, ty kokos, co jsem tu právě odhalil, to mi vzalo 42, kámo, tak to je jedna velká nasraná kytka, tak to nevím, jestli můžeme dát, jako já to zkusím, jo, ale bude to asi docela drsný, ty vole, docela mi dává, au, ok, ne, to je moc, kámo, tohle mám na zahradě, doopravdy, můžem se oživit naší rakvi, ty vole, ok, to je celá ustá animace, a co nám zbylo v inventáři, nic, takže si musíme dojít zpátky pro svůj loot, zrovna, když... Jasně, roste slunce. Já tohle rychle zkusím sebrat. Take all, čekej, klid holka. A ona jako se pohybuje pomalu, kámo. Si říkám, kdybychom byli trpěliví, jo. A trefovali nějaký skilly. Možná je to naivní, ale... Au, ok, ale když vás trefí, tak to fucking stojí za to. Au, ty kokos. Ok, ok, ne, chill, chill holka. Au, do prdele, proč si to dělám? Já ji zničím, kámo. Ok, dobře, přemýšlím, jestli mi to stojí za to, kámo. S tím babrat, protože na 100% ještě minimálně jednou umřu. Ale až se naučím její útoky, jo, tak možná budu jako použitelnější. Au, kámo, ona občas, au, slunko, ne. Dobře, dáme si chill, holka, co ty na to? Já si tady dám krvavý ment, kde se hezky dohýlujeme v klidu. Jo, a už to chápu, vy na to konzumujete krev, kterou máte v zásobě. Ok, a co krysa? Tam mi tu krev zase doplňuje. Ok, I see how it is. Já, kámo, tohle je osobní, upřímně. Vím, že tady seš. Já zvládnu tvým útokům jako uhejbat celý den, ale ty nikam uhejbat nemůžeš, ty seš kytka. Já tě eventuálně zničím. Au, pěr dole, ona prefire. Kdyby aspoň byla noc, tohle je osobní, kámo. Mě neporazí žádná kytka, ok? Já jsem stupeň evoluce, vole, 2 stupně evoluce na vrchu, kámo, já se nemůžu nechat porazit kytkou. Já se to jdu vymlátit na jiných kytkách. Tyhle ty se aspoň nebrání. Každopádně, hele, než začne noc a půjdeme se pomstít, tak pojďme si sem dát ještě truhlu. Kam ji dáme tady takhle strategicky. Tak hele, můžeme dostavit podlahu a už se zase dostal měsíc ke slovu. To znamená, že tady máme nějaký beef, kámo. Máme tady nějaký hovězí, který, vole, já nenechám jen tak. Já doufám, že se jí nedoplnili životy tý kice. Kde seš? Vypadá to, že ne? Tak pojď, svinucho. Já to myslím velmi osobně. Oj! Kousni mě, pojď. Woo! Bitch! Kámo, já jí zničím. Yes! Je dole. Nevím, co jsem z toho dostal, ale o tom to není vůbec, jo. To je slovo princip. Kámo, tamhle je nějaký pořádný zvíře. Můžeme se nějak plížit? Nemůžeme, ok. No tak to zkusíme, kámo, to nemůže být tak těžký, ne? Medvěd na levelu 18. Jasně, dělá brekeke. Au, dává za 22. Docela jako dává ťavky, ale tak v pohodě. Pojď. What? On mi zrušil. Ty motherfucker. A je to jeden velký naštvaný medvěd, ty krásu. A počkej, já už se na něm můžu krmit. Pojď. Let's go. Já jsem vysál medvěda, já nevím, jestli to je zrovna achievement, na který bych měl být pyšnej, ale to bylo 14 esence, ok, na to jsem velmi pyšnej. Nice, pojďme najít další zvířata, který můžeme vysát. Jo, a my to můžeme i přiblížit a hrát to jako téměř first person. To je actually dobrý. To se mi líbí, protože to tomu dodává fakt jako takový vibe, můžeme si to oddálit, aby jsme něco našli a když budeme bojovat, kamo tamhle je. Ok, já nevím, se s tímhle chci bojovat. Kámo, proč to vedle sebe má lebku? Měl bych to zabíjet? A zkusíme to, co by se mohlo stát, kámo. To zvládneme, to je v pohodě. Ten je primitivní. Hází po mně tady nějaký srajdy. Ježíš, jak to je úplně tutoriál. Au! 41 se zbláznil, kamaráde. Au! Znova! Říkaj, tohle je souboj na život a na smrt, bro. Jakože to je asi každý tady, jo, ale to nevadí. Ha! Bitch! Easy. Doplníme to i nějaký život mimochodem, když ho takhle vysajeme? Nedoplní, ok. Takže v podstatě musíme v tenhle ten moment použít tady náš skill, tenhle, Bloodment, a tím se doplníme životy za tu nastřelenou krev, jasný. Tak dnes jsme domů 35 esence, no jako hromadu materiálu, a který teďko teda konečně můžeme i odložit v čestce, ale ještě předtím, než to uděláme, pojďme tady udělat... Tady entrance a dveře. Tak teď už se nám sem nikdo nedostane, ne, že by se o to někdo pokoušel v single playeru. Taky můžeme doplnit teda esenci tady do našeho hradu a teďko je zabezpečený na 5 hodin, tak to je nádhera. Každý se otvírají dveře. Wow. Otevřený. Tak ale pojďme vylepšit náš gírek, můžeme taky těžit ty lepší věci, které tady všechny jako existují. A musíme teda prvně udělat pilu. Na to potřebujeme 400 dřeva, který nemáme. OK, to napravíme snad rychle. Tak pilu dáme. No, to je nějaký velký. Tohle, že mám jít doma, okay, dáme ji takhle do rohu. Jo, asi si budeme muset časem udělat větší bejvák, ale to snad nebude jaký problém. Tak a teďko na téhle pile můžeme tady tvořit plenky. Jo, máme tady různé recepty. My aktuálně budeme chtít použít 20 dřeva na vytvoření plenku, abychom mohli
mohli udělat workbench. Potřebujeme 8 plenků. Zvládneme to, máme 160 dřeva, máme 350, krásný. A už se to kraftí, super. Vypadá to, že jeden plank se dělá 20 vteřin, jestli to chápu dobře, s tím, jaký mám aktuálně recept. Když budu mít střechu, tak mi to, střechu hradu vyloženě, tak mi to zrychlí o 25%, a když budu mít správnou podlahu, tak to bude ještě levnější o 25%. To je hodně cool, tyhle mechaniky, ale aktuálně nemáme ani jedno, takže já než se to tady všechno vykraftí, tak jdu asi sbírat další matro a tady si odložím. Co znamená compulsive legal account? Jo, jasně, to vám stakuje věci. Já se tady s dovolením zbavím všech těch věcí, které teď nepotřebuju. Necháme to kraftit a já jdu asi hlavně lovit, to si myslím, že je jako number one věc, která mě teď zajímá. Ještě máme 4 hodiny noci. Kámo, tamhle už tam na mě čekají. Tak pojďte, boys, pojďte. Woo! Easy, tak tady jednoho nakrmíme. Počkej, on mě u toho ten druhý může takhle rušit, jo? Jasně, to je pitomý, ale jasně. No to je jedno, když se eventuálně nakrmí to úplně na všech, že jo? Tak, máme třetího. Tohle je skvělý, kámo, tohle jsou mechaniky, co mě actually fakt baví. Ten systém soubojů je tady fakt vymakaný. To je jako strašně smutný. Upíři nemůžou do vody, podle všeho, jak tak těžko se můžeme podívat, ale tady to vypadá jako nějaký rybařící místo. Dobré vědět. Co to? Kurva, to je kamenej golem, dělám mu něco, dva, okej, tohle vypadá, že nemá fakt cenu, kámo. Oh! Tak na to ještě nejsem ready, na to rozhodně nejsem. Co to bylo? Holy shit. Okej, pojď kamaráde, musíme si jít pro náš nákup. Máme ještě 2 hoďky, než nám zavře slunce, zavře, zachápem. Je to možná divný, ale strašně miluju, když takhle ve hrách vám hra předhodí strašně silného nepřítele a ukáže vám tím, že máte kam růst, že tohle definitivně není jako, prostě vás uskromní, nebo jak bych to nazval, jo. Tak kamaráde, já tě nechám žít. Čekej, tohle tam, co to je? Můžu tady přes něj takhle slipnout, co když prostě, oh ne, co když si tě jako kamaráde vůbec nebudu všímat, vezmu si tady kytku a ty prostě si běž někam, já se chci jenom projít tímhle směrem, jo? Jsem jenom nevinný objevitel, kamaráde. Oh, slunko, ok, jdu domů. Ale samozřejmě ne bez svého ranního mlíčka, tak máme nějaký srdce, když to pohybování se vedne, je to nepříjemný, kámo, je to fakt náročný. No, jak se teďka mám dostat k sobě jako domů? To pálí, uf, dobrý, uf, jsme ve svém stínu, krása. Tady je hezky. Tak, jak jsme na tom s tím dřevem? Máme 17 plenků. Ha? Jo, dobrý, to jsem chtěl. Jsem měl jenom trošku mozkový zkrat. Tak, jak velký je workbench? Je, počkej, mě na to chybí šutry? Co jsem dělal s šutrama? Já mám tady v truhle, že jo? Yes, sir. Mám 1500. Tak, workbench umístíme. Takhle strategicky, to vůbec není strategický, ale máme ho. No a teďko si můžeme udělat lepší vybavení, což by nám možná mohlo umožnit těžit i lepší věci. Nevím. Pojďme začít tou palicí, která je na šutry. Hlavně. A taky teda ještě než si to vezmeme, tak pojďme tady překraftit další plenky, kámo. A nice, máme lepší palici, pogres. Já teď si můžeme vylepšit dokonce oblečení, což ani není drahý, jak tak na to koukám. Stojí jenom nějakou kůži a to nám zvyšuje životy a fyzickou výkonnost. Let's go, kámo. Tak to samý si uděláme sekerku, větší damage do dřeva, nice, budeme rychleji stěžit. Jo, a bohužel na meč už nezbylo, takže musíme natěžit další ty. Ale co mě teda primárně zajímá, yes, už můžeme těžit tyhle ty šutry. A co to teda je? Já za první tady můžeme vyzvednout nějakou odměnu, ale co mě teda fakt primárně zajímá, je, co získáme z tady těch šutrů, protože tam musí být něco speciálního. Vidíte to? V tom jsou nějaký krystaly tady, jo. O, gem dust a ametyst. Pogánek, topaz a další gem dust. Pravdě zatím nemám tušení, co s nima dělat, tak to dáme do truhly. Tak máme 40 esence, samozřejmě dáme to sem, už máme na 10 hodin, vystaráno. Já koukám, že můžeme dokonce už kraftit ještě lepší věci, ale na to už potřebujeme ingoty. Kámo, klíč od Každopádně, pojďme, jasně, můžeme treknout alfa vlka a toho máme vysát. Můžeme tady trekovat jeho krev a teď mě to k němu vede. Miluju alfy, takže kámo, potřebujeme ještě ten lepší meč, ale máme 4 plenky, nebo 3, teda mi pravdě stačí, máme. Takže pojďme si udělat lepší meč. Sir, yes, sir, jdeme na alfa vlka, baby. Ještě zasla noc, což je perfektní timing. Pohádám, že ten alfa vlk bude úplná nuda. Se jsem porazil medvěda, kámo, tak to nebude nic. Počkej, kam mě to vede. Čuchám vlčí prdel. Počkej, to zní divně. Nevermind, můžeme to zrušit, co jsem teďka říkal.
You have no power here. Ježiš, chlapci, co je to za přepadení tohle? Tyhle týpky ani nemůžu vysat, to je docela smůla. Mimochodem s tím vším vysáváním, ne, že mi budete psát, že tady cosplayuju Sergeje Barakudu, jo, prosím. Dejte si voraz. Se potřebujeme dostat na vršek tohodle. Jo, jinými slovy, to musíme celý obejít, okej. Okay. Kámo, to je člověk. A ten vypadá docela... Ty kokos. Tak pojď, jdeme bojovat, kamaráde. Já se to s tebou rád rozdám. Hlavně člověk znamená, že ho můžeme, a víte co? Vysát. Tak pojď, kamaráde. Let's go. Haha. A změnil se mi typ krve. Co to znamená? Měl ten člověk, kámo, on měl určitě špatný cholesterol. Do prdele, proč jsem si to dělal? Počkej, ale já chci za tím vlkem, ten je tady, ne? Aha, ne, tam je banditský kemp. OK, ne, my chceme za vlkem. To jsem se zmýlil. On má level 16, jo, já mám 17. Jasně, tak to bychom měli zvládnout v pohodě, ale je to on? To nevypadá jako vlk, kámo. To je hromada mrtvol? A mám se toho bát? Jako, co to dělá? OK, já nevím, to je prostě jenom divný. To bude hrozně nadlouho, kámo. Pojď zautoč. Au, stopade, OK. Víte co, já beru zpátky, co jsem řekl. Já jdu pryč, jdeme za tím vlkem. Tohle není něco, o co bych měl zájem, kámo. Ten vlk je někde tamhle, ty vole, kam až za ním musím jít, bro. Počkej, to není modrý tečko. Dobrý, jak jsem to zvládl. Můžeme tady se skákat dolů. Pogánek? Tak tady už někde by mohl být, ne, kámo, já jsem fakt daleko od domova, mě už to jako nebaví tohle. Kdybyste mi předem řekli, že je to výlet na celou noc, tak bych si to možná i rozmyslel. Tohle mě asi nezajímá, že jo, to bude zase na 10 let souboj, ne. Ty krávo, tak tady je úplně jako hromada mobek, ale skeletoni s levelem 20 a ty máš co za level, kámo? 26, OK, já se to s tebou teda rozdám, no. To mě jak trefilo, kámo. Oh, dámy a pánové, máme problém a nejsem si jistý, oni jdou všichni po mně, ne, dobrý, bojujou i s tamtou věcí. Že tyhle ty kostlivce zvládneme, jako to problém není, jo. Ale víš co, to je actually skvělý tohle, že oni se tady spolu takhle, yes, to jsme viděli, udělali úplně perfektně. Kámo, já nevím, já se toho týpka začínám trochu bát, nebylo, on vypadá docela drsně. No, uvidíme, kde je lepší upír, což bude těžký, protože já ani nejsem upír. Ještě jsem nezjistil, kolik dává, protože mě ještě netrefil, ale kámo, já ani nevím, jestli to chci zjistit. Ty vole. Ty král. Au. 38 dává. Ty kokos, OK, tohle bolí jak svině. Proč jsi tak toxický, kámo? Heldor. Pogres. OK. Tím to zvládáme, dámy a pánové. OK, ty dotky docela bolej. A mám pocit, že ho nemáme šanci dát. Tam vidím ještě jeden health orb. Jako dám tomu svůj největší. Jako, víte, co je blbý? Já tady fakt hodně nechci umřít, jo. Jestli se chápeme. Protože bych musel jít fakt daleko. Já jsem prostě nechci jít znova. To je celá moje pointa. Počkej, co? Proč jsi imunní? Praško? Chill. Au. 46. Kulo. No, já ho porazím. Já jsem se takhle jako dlouho nesoustředil. Nebyl. Ale víte co? Já to beru, já mám rád výzvu. Já reálně chci, aby na mě začal útočit, tak pojď counter. Let's go, baby! Nezastavitelný gamerský monstrum! Nope, au, OK, tohle bylo hloupý. Ne. OK, máme čas teďko, nemáme. Mám 30 životů, kámo. Jsem na úplně blbým místě teďko třeba. Pojď, a třeba by zmizelo to. Tak ty krávo, takový pre-fire, ne? Pojď, yes, kámo. OK, můžeme z něj extrahovat krev. Let's fucking go. To by mohlo být nějaká speciální. Plus 118 životů. Oh, tohle mi dokonce splnilo ten quest, co jsem měl udělat. A počkej, máme teďko nový schopnosti. Let's go, co to je? Jo, teďko máme nemrtvý schopnosti. OK. Takže teďko můžeme explodovat. Dobře, co bych nejvíc chtěl nahradit? Já chtěl nejvíc nahradit ten counter. Hele, a teďko tady máme rovnou nevinného mobku na otestování. Tak to je boží, kámo. Ježiši. Takže jo, tím, že zabijete nepřátele, tak prostě koukejte na to. To je tak, to nemá chybu. Já si klidně nechám trošku zmlátit. Počkej, proč nemůžu krvácet krmit. OK, máme za 2 hodiny den, což bude hrozně otravný. Já bych chtěl ještě pořád najít toho vlka, ale víte co, možná bude na čase se vrátit domů a k vlkovi se vrátíme jinde. Já si myslím, že tohle byl dostatečný fight. Kámo, tohle je skvělá hra. Reálně jsem si fakt nemyslel, že to bude takhle dobrý, ale má to něco do sebe. Co to tady schovává v tom stromečku? Fire Blossom? Pogres? Ty vole, co tohle ten hajzl dělá u mýho bytu? Ale víte co, já bych se ho možná mohl užít. Protože v tenhle moment já už jsem docela silný. Já musím myslet teda na to, že teďka mi chybí jeden skill. A tak level too low. Jo, aha, to bylo na tu. O, ne. Au. Ty zmetku. O, oni tady jsou dva. Kámo, to se mi vůbec nelíbí. Ty vole, tak to nevím, jak tohle. Actually, abortuju misi, kámo, jo. Rušíme misi. Jste volní, chlapci. Dneska vás ušetřím. Fuck off. Myslím to vážně. Au. Dobrý. Chládeček domova. Krása. Jak dlouho mi ještě vystačí tady to? Nevím, ale přidáme tam 250 kostí.
štěstí. Mimochodem, my jsme zabili jako mobku na level 27, jo. Takže to je docela hustý. Co získáme z toho vlka? Vlčí formu. O, to je jako mount. My se budeme moc proměnit ve vlka. Hustě. OK, to je skvělý. Já to přestanu trackovat, teď mi tady neskáče furt ta krev, kámo, si přijdu, když mám krámy. 53 blood essence, jako asi už tam nemusím dávat. Já předpokládám, že se mi to nebude konzumovat, když nebudu online, ale jo, myslím si, že bychom si možná rozhodně měli, možná rozhodně skvělý. Měli zvětšit náš bejvák. Musím nějak otočit na kameru. Taky nevím, jak se mi to povedlo, ale jsem tam. Dámy a pánové, já si myslím, že tady tohle video můžeme ukončit. Chci vám poděkovat za sledování. Pokud se vám ta hra bude líbit, moc rád natočím další epizody, protože je to velmi originální koncept. Plus teďko nás bude čekat několik bude takový upíří týden, jo? Bude několik her s upíří tematikou. Já ocením, že dáte palec hore. Mějte se krásně zatím. Čahoj.